Loreň. Lorenovi, jo? Takže tohle je ten byt, jo? Ano, ten ano. barák. To je straší. Jo, tak tam můžeme jít kouknout. Ano, pojďte. No a co vlastně ta paní tady prožívá? Co vlastně tady prožívá ta rodina? Prostě jenom třeba chtěj a oni třeba straší prostě, to padá, tak vidíte, zkrátka třeba, to vidíme, no prostě takový důvodky. Nahoru? Nahoru, jo. Nahoru, jo. Jo. Když jsou to jenom pokoje, prostě, co tam hodně straší. Je to... No ale asi to nebude stát dopravit. To je co je? Slyšíš to? Teda moc hezky, já se mi nepřipadá. Tak ty právě to je zažít pěkný peklo. Takže tady je ta místnost, kde se všechno odehrálo. To nejhorší, určitě. Asi jo, no. Bude na tom něco. Tak to je moc. No tak, pojď. Kde je ta paní? Ten pán. Pane? Pane? Ten dolů snad. Podíváme se na to dole, no. Jsme ještě vyřešit. Já tady popravdě nic necítím. Nějaký ne, jo. Ten noc tady všechno bouchá a mám strach někdy i já. Ale to je pravda? Oni to sfalšují? Takže už s tím nebudeme moc nic dělat. Protože církev nám to nedovolí, aby jsme to řešili. Musíme mít pořádný důkazy a církvi by stačilo tohle a už je s tím konec. To je divný, ale že to je sfalšovaný. Jako je, no, ale už s tím nic neuděláme, bohužel. Počkej, mě něco napadlo. Pustíme si ty, co říkal ten starý. Ty hlasovky. Tak počkat. A teď, jestli se nepletu. Pustej. Musíme se tam vrátit. No co cítíš? Co tu chceš? Přišel jsem se podívat na svou rodinu, ale už tady není. A proč neodejdeš? Protože mě tady chce mě tady zabít. A kdo? To si musíte najít její jméno. Co stalo, co se dělá? To pro mě prostě jdeme. Musíme se tam co nejrychleji vrátit. Primus socorrire, si voglio soccorrere la figlio. Já znám tvoje jméno! Jseš malá!
Nosím tě zpátky do pekel! Pomůžu ti, pomůžu.